Čaute, vítejte na kanále Kaspa Club, já jsem Kaspaman, doufám, vítám vás u prvního videa. Předem se omlouvám, že to tak dlouho trvalo, měl jsem to v plánu vydat mnohem dřív, ale nějak se mi nedařilo se mi nic. Nedaří se mi mluvit před kamerou, nedaří se mi editovat, je to pro mě všechno tak trošku nové. Pokud jste o Kaspě ještě neslyšeli, vůbec nevadí, pokud už jste v obraze, je to super, protože tento kanál bude přinášet pravidelně novinky, zajímavosti a celkový monitoring, co se kolem téhle kryptoměny děje. Doufám, o čem tenhle kanál bude. Zaměříme se na to, co je to Kaspa, jak funguje a co ji odlišuje od ostatních kryptoměn. Doufám. Novinky, aktuálním dění, takže pokud máte rádi kryptoměny, Kaspu, tak určitě zůstaňte. Pro ty, kteří ještě úplně nejsou v obraze, co to Kaspa vlastně je to nová kryptoměna, specifickou technologií, kterou budeme postupně rozebírat. Kaspa může kompletně změnit přemýšlení o blockchainu a o decentralizaci, jak je chápem dneska. Doufám. Pokusím se video každý týden, trendy. V budoucnu se kanál může měnit a přizpůsobovat vašim potřebám. Já rozhodně nejsem žádný youtuber. Je to pro mě něco nového. Hrozný problém mluvit před kamerou. Na závěr bych doufám. Hodlám na tom pracovat. Doufám, co byste chtěli vidět, kam by to mělo směřovat do budoucna. Na závěr bych vás chtěl poprosit velkou dávku tolerance a trpělivosti. Tento kanál teprve začíná a budeme ho budovat společně. Doufám vylepšit. Like, odběr, zvoneček. Aby vám neuniklo žádné super skvělý video. Pro mě bude každý feedback důležitý. Taky bych vás mohl teďka rovnou pozvat na náš Discord, kde se scházíme prostě všichni, co máme rádi Kaspu. Takže to je jako jenom, doufám, přirozený krok pro někoho, kdo má rád Kaspu, měl by tam být. Takže určitě do popisku dám pozvánku. Na závěr vám jenom poděkuju, že jste to vydrželi až sem, doufám. Těším se na vás příště. Příště už to budou nějaké novinky ze světa Kaspa, uvidíme, doufám. Takže díky a